To jsem si zase dneska užila. Aspoň vím, čemu se vyhýbat. Já se vždycky vydržím 10 minut ročinu pryč. Zase díky těmhle lidem jsem se naučila mít ráda poslední zvíře za střed. Takový ptáci, taky jsou špatný. Čili... Tak ještě nemají fan klub svůj ptáci, možná. Ale víš co, když ono se jich pěkne tak 5, 6, 7, 10, tak to pak člověk, který je to opravdu... My tady Jark pořád nevěří, že jsem ráda chodila. We thought about the fanatic women. Yeah, it will all be on YouTube, you know that. You can hear the sound very clearly from the video.